Tome, tak nejdřív, jak by si zhodnotil tenhle zápas v Brně? A tak my jsme rádi učili za bod. Myslím si, že Brno mělo lepší první poločas, nebo vůbec začátek zápasu. Tak po nějaký době jsme se trošku otřepali a byli jsme trošku i nebezpeční, aspoň dopředu dneska i my, takže po těch výkonech předtím už je pozbuzující a doufám, že nebo je důležité, aby jsme v tom pokračovali v těch dalších zápasech. Jak náročná byla ta penaltová trefa, respektive vůbec stojit na ten pokutový kop v té 76. minutě? Tak jako docela jsem si věřil, minulý ten se mi vlastně proměnil, takže i kluci se mě jakoby hned tady jestli jdu a říkám, že jo, takže to je. I vlastně znám i toho golmana, když jsem tady působil a vím, že on mě zná, že většinu těch penalt jsem kopal právě na druhou stranu, tak jsem trošku tušil, že tam půjde a dal jsem mu to na tu neobvyklou pro něj druhou. No. Ten zápas, on se vyvíjel, ty jsi to říkal, vyvíjel se negativně, ale potom jsme to vyrovnali. Cítili jste, že prostě tady máte na to, abyste tady z Brna něco uhrali? Jo, tak já už si myslím, že už vlastně konec možná té první půle, už tam byly docela náznaky, že určitě Brno se muselo trošku stát v pozoru a myslím si, že pak v té druhé půli jsme si nebo kluci řekli něco v kabině a myslím si, že se to stupňovalo. Měli jsme tam i do standardek a zaplať pánbůh, že aspoň ten gol z té penalty jsme dali a vezem si po zvenku. Ty jsi šel ze střídačky z lavičky, to znamená, bylo to nějaký záměr nebo nedařilo, je to třeba, že se ti nedařilo v posledních zápasech? Tak asi tak to bude a nevím, tak je to fotbal, tak to prostě je, tak nedařilo se nám nikomu, dá se říct, a ten se tak rozhodčil, že mi to oznámil a samozřejmě šťastný nejsem, ale musím to respektovat. Tome, ještě jedna věc a to je, ty jsi tady v Brně působil, to znamená, jaký pro tebe byl dnes návrat do Brna? Tak příjemný, pár lidí tady ještě vlastně zůstalo, jak hráčů, tak v realizáku, takže určitě jsem se s nimi rád viděl a pozdravil. Dobře, díky moc.